Drahý pane prezidente, milí soupenovci, havlističtí suchoprdi. Drahý pane prezidente, udělal jste mi velikou radost, že jste vyrazil zase jednou i mezi nás vaše pražské příznivce a navštívil lidovou veselici, jakou Matějská pouť bezesporu sporu je. Samozřejmě snobům z pražských kaváren taková zábava nevoní. A tak se hned objevily různé rádoby vtipné poznámky, že snad prý hledáte nové angažmá, až nebudete prezident, že budete vystupovat za nějakou tu korunu k důchodu jako atrakce ve strašidelném zámku. No, trapné. Naštěstí je tady hbitý Jirka Ovčáček, který dal vysvětlení. Pan prezident jako malý chlapec rád chodíval na Matějskou pouť a tak se rozhodl udělat si pro jednou také trošku radost a navštívit bezstarostnou krajinu dětství. A řekl bych, víte pane prezidente, že právě při setkání s malými návštěvníky Matějské pouti nejvíce vynikne vaše bezprostřednost, vaše bodrost. Pravda, některé malé děti se vás trošku bály a i na slzičky došlo a zase na druhé straně řekl bych, že občas jste se trošku lekl i vy. Ono není divu. Když se na vás vyřítí takový malý návštěvníček s těma ulepenýma ručičkama od čokolády a cukrové vaty, no i ostrým chlapům z ochranky dokáže takové dítě připravit Prnou chvilku. Ale celkem za to, myslím si, že to bylo nádherné odpoledne plné dětských emocí. Myslím, že můžeme směle říct, že jedna plena nezůstala suchá.